volně v boxech. V tomto okamžiku byl čtvrtý doskej dnešního programu AJC cena společnosti Vesi Barovina třetí kategorie na 2400 metrů odstartován šestice aktérů na trati. Do čela doskyhu přechází zatím Quintera, sledovaná z vnějšku Markosem. 2200 metrů do cíle. Quintera Marcos na třetí pozici Waste No Time, čtvrtý Sefor, pátá Marikoro a polozavírá favorit Sapienty. Jezdci bez problémů našli pozice v tom menším startovním poli svým koním a také zvolili zatím průměrné tempo, které diktuje Quintera, respektive Jean-Bernard Ickham z jejího sedla. Na druhé pozici se pak při výběhu na protilehlou rovinu drží outsider Marcos sedle s Konstantinem Kapodistriasem, 1800 metrů do cíle, na třetí pozici v průběžném pořadí je tam Waste No Time, sásková druhá šance, kterou vede Falek Buchanheim. Na čtvrté pozici je to pak Sefor s Ricardem Souzou, pátá Manikoro a Borja Fajoš a šestý Sapienty s Andrásem Helfenbeinem. Takto aktéři míří do poloviny protilehlé rovinky, stále v čele dostihu šestá z letošního Oaks Quintera, za ní na druhé pozici zatím nezvítězivší Marcos, třetí pak cválá Waste No Time, který se letos vrátil po roční odmlce na dostihové dráhy. Na čtvrté pozici je tam pak po třetí v kariéře startující Sefor, za ním pak Manikoro a favorit Sapienty na Ponzi pole. 1200 metrů do cíle, oni jsou v polovině dostihu, v čele stále zástupkyně stáje Michaela Hruboš, Quintera v sedle Jean-Bernard Ickham, na druhé pozici je tam stále reprezentant dostihové stáje Malá Morávka Marcos, kterého vede Konstantinos Kapodistrias. Průběžnou třetí pozici de facto od startu drží Waste No Time z dostihové stáje Tasava na bariéře. Drží Falek Buchanheim ve středu pole společně s Waste No Timem. Při mírném zrychlování tempa je i čtvrtý Sefor ze stáje GM Electronics s Ricardem Souzou, předposlední pátá zástupkyně stáje Fallon Vanikoro s Borchou Fajošem a pole uzavírá favorit Sapienty ze stáje Candy and Aqua a v sedle Andráš Helfenbein posledních 500 metrů do cíle, oni už ve finiši do čela dostihu teď přechází Marcos, za ním na druhé pozici z vnějšku už akceleruje favorit Sapienty, drží se tam také Waste No Time s Quinterou, ale Marcos a Sapienty jsou teď na prvních dvou pozicích, poslední 200 metrů do cíle, Sapienty má zdrcující koncovku, se dostal na úroveň Marcose a Marcos se sice snaží zdorovat, ale Sapienty vyhraje, zdá se i po čtvrté za sebou, ale Marcos se znovu dostává do hry, Sapienty nebo Marcos, Sapienty po čtvrté. Druhý Marcos, třetí Waste No Time, na čtvrtém místě Quintera a pátý Sefor. Viděli jsme čtvrtý dostih dnešního dne, kterým byla AJC cena společnosti Vesiba. Zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězil favoritům číslo 6 Sapienty v sedle s Andreasem Helfenbeinem.